Zkusme si teď takovou mini aktivitu. Zavřete na chvíli oči a představte si, že by vás všichni kolem vás přestali o něco žádat. Nikdo by vás nepotřeboval. Jak byste se cítili? A teď si představte, že vás někdo poprosí. Podej mi, prosím, hrnek. Najednou jsme potřební. A přesně to je pro člověka s demencí obrovsky důležité. Není potřeba vymýšlet speciální hry. Společné vaření, zalévání květin nebo krátké povídání u čaje má větší význam, než si myslíme. Důležité je zapojovat, ne jen pečovat. Nechat člověka mít pocit, že něčím přispívá, že je užitečný.